V tomto videu bych chtěl mluvit o účinnosti vakcín proti koronaviru. Budu mluvit o třech vakcínách, to jsou ty dvě mRNA vakcíny, které byly schváleny v Evropské unii, to znamená, to je vakcína od firmy Pfizer a vakcína od firmy Moderna. A budu taky mluvit o vakcíně, která zatím schválená v Evropské unii není, ale očekává se, že brzy bude, a to je vakcína od firmy AstraZeneca, nebo takzvaná oxfordská vakcína, jejíž schválení se teda očekává Zřejmě v nejbližších týdnech. Dříve než schrnu čísla, která nám ukazují účinnost, nebo která jsou publikována ohledně účinnosti těch jednotlivých vakcín, tak chci chvíli mluvit o tom, jakým způsobem se účinnost vakcíny vlastně měří. Existuje několik způsobů, jak se můžeme na účinnost vakcín podívat. Jeden ze způsobů je podívat se na laboratorní parametry. Imunitní odpovědi na tu vakcínu. To znamená, můžeme se podívat na to, můžeme změřit, jak dobře nebo jak hodně náš imunitní systém reaguje na podání té vakcíny a můžeme to srovnat například s tím, jak imunitní systém reaguje na to samotné onemocnění. To znamená, můžeme to srovnat s lidmi, které, kteří prošli covidem a můžeme se podívat na jejich parametry po tom onemocnění, po té rekonvalescence. Tohle to bylo provedeno u všech těch vakcín, to znamená, na ta čísla se můžeme podívat a obvykle se u té imunitní odpovědi měří jednak míra protilátek, to znamená, kolik protilátek si ten daný člověk vytvořil, buď po vakcíně nebo po nemocnění, anebo se také měří parametry takzvané buněčné imunity, a to zejména tedy aktivace t lymfocytů. Tyhle ty parametry jsou užitečné, protože nám umožní Um, ukázat, jestli teda ta vakcína vyvolává podobnou, slabší nebo silnější uh, odpověď uh, jako samotný virus, čili jako to samotné onemocnění. Ale zároveň je potřeba říct, že uh, my v tuhle chvíli zatím ještě nevíme, uh, jak, velký, jak velký například titr protilátek, jak velké množství protilátek, nebo jak velká aktivace té lymfocytů je potřeba k tomu, aby zabránili opětovnému onemocnění. To znamená, my nemáme nějakou míru, kdybychom řekli, pokud máte tolik a tolik protilátek, tak s takovou a takovou pravděpodobností onemocníte nebo neonemocníte. A tohle bohužel zatím z těch dat nevíme. To znamená, my můžeme sice srovnat vakcína onemocnění, ale nevíme, jestli to znamená, že jsou tedy, nebo takhle, můžeme říct s určitou pravděpodobností, že po vakcíně, pokud jsou, ty, pokud jsou ta čísla srovnatelná, budou lidé chráněni stejně, srovnatelně, jako po onemocnění ale v případě, že ta čísla jsou odlišná, tak nám to neříká nějakou další, další míru. Když se podíváme na vlastně všechny ty tři vakcíny, tak ta míra protilátek, která je vyvolaná po podání té vakcíny, nebo která se objeví po nějaké době od, od té samotné vakcinace, tak je srovnatelná s, s mírou protilátek po onemocnění. Dokonce u těch dvou emeraná vakcín je zřetelně vyšší než, než po tom onemocnění, takže by se dalo říct, že při tom normálním dávkování té dané vakcíny se vytvoří více protilátek než u, nebo samozřejmě to není u každého, u každého člověka, ale v průměru se vytvoří více protilátek než po onemocnění. Podobné zvýšení nebo podobná imunitní odpověď se e, ukázala i v té buněčné části imunity, to znamená aktivace zejména t lymfocytů. E, to znamená, schrnuto z těchto laboratorních údajů by, by se dalo říct, že e, očkování těmito třemi vakcínami e, vyvolává z laboratorního pohledu e, podobnou imunitní, možná vyšší imunitní odpověď než u, e, u onemocnění. Nicméně, ty laboratorní parametry jsou spíše nepřímou známkou účinnosti. To, co nás doopravdy zajímá, je, když člověka naočkujeme, nebo že člověk naočkovaný a bude se pohybovat v běžném životě, bude přicházet do kontaktu s virem, tak jaká je pravděpodobnost, nebo o kolik je snížená pravděpodobnost, že onemocní. U všech třech vakcín, o kterých tady mluvím, byla měřená ta účinnost podle, nebo to, co se detekovalo, bylo symptomatické onemocnění, čili bylo onemocnění, které má aspoň jeden z typických příznaků onemocnění COVID, to znamená zvýšená teplota, suchý kašel, ztráta čichu a chuti a podobně. Um, v podstatě žádná z těch studií se specificky nezaměřovala na asymptomatická bezpříznaková onemocnění, s jedinou výjimkou, a to je AstraZeneca, o které, o které budu mluvit. To znamená, co se týče těch asymptomatických onemocnění, tam zatím úplně přesně nevíme. U symptomatických onemocnění, u těch dvou MRNA vakcín, nebo RNA vakcín, to znamená Pfizer a Moderna, to jsou ty, které jsou v současné chvíli schválené v Evropské unii, tak tam ta ochrana proti onemocnění u očkovaných se pohyboval kolem 94 až 95 Já ještě tady jenom řeknu, jak to reálně ta studie probíhala. Bylo to tak, že se ten celý půl, ta celá skupina testovaných subjektů rozdělila na náhodně se rozdělila na dvě poloviny. Jedna z těch polovin dostala neúčinnou injekci, to znamená takzvané placebo, a ta druhá dostala tu reálnou, reálnou dávku vakcíny. A potom tyhle subjekty byly sledovány uh, po nějakou dobu a v podstatě jejich úkolem bylo, v případě, že se u nich objeví příznaky onemocnění, aby byly otestováni a pokud ten test prokáže, že, že mají COVID onemocnění, tak to bylo zaznamenáno jako případ, kdy, uh, kdy dostali COVID. A po nějaké době sledování, a těch dob sledování tam bylo více, se vyhodnotilo, jaký je rozdíl v procentech, to znamená v pravděpodobnosti onemocnění, mezi těmi, kdo dostali vakcíny, vakcínu a mezi těmi, kdo dostali neúčinnou injekci neboli placebo. A tohle je patrně ten nejpřímnější a nejjasnější, nebo ta nejjasnější míra účinnosti, protože v reálném životě ukazuje, jak se snižuje pravděpodobnost onemocnění. Jak už jsem naznačoval, tak u firmy Pfizer a Moderna nebo těch jejich vakcín se po 14 dnech po druhé dávce, a tohle je docela důležité, to znamená 14 dní po druhé dávce při tom klasickém předepsaném očkovacím schématu, to znamená u Pfizeru druhá dávka tři týdny, u Moderny druhá dávka čtyři týdny po té první dávce, tak po tom kompletním očkovacím schématu 14 dní po jeho ukončení se ta ochrana u Pfizeru pohybuje na úrovni 95%, to znamená, člověk s vakcínou je, má pouze 5% pravděpodobnost, že onemocní oproti, oproti člověku bez vakcíny, za předpokladu všechno, všechno ostatní je stejné, a u Moderny je něco přes 94% celkově z toho celého půlu. Intervaly spolehlivosti, které nám říkají v podstatě, kde by se ta reálná hodnota mohla pohybovat s nějakou pravděpodobností, ta reálná průměrná hodnota v populaci, jsou kolem 90 až 98%, to znamená, jsou relativně úzké a říkají, že je velmi pravděpodobné, že v, v jakékoliv situaci srovnatelné s tou klinickou studií se ta účinnost bude kolem těch 95, no mezi 90 a 100% pohybovat. Co se týče jenom počtu, tak ta vakcína Pfizer byla testována na asi 43 tisíc lidech a vakcína Moderna na necelých 30 tisíc, asi 27 tisíc lidí. Vakcína od firmy AstraZeneca, takzvaná oxfordská vakcína, je výrazně odlišná i svým působením od těch mRNA vakcín. Je založená na, na viru, na Adenoviru, na jednom typu adenoviru, jehož genetická informace, která je uložená v DNA, deoxyribonukleové kyselně, ne v RNA, jako je u těch, u těch RNA vakcín. Takže tady se vlastně podává celý virus a ta jeho DNA je pozměněná tak, aby nesla v sobě taky ten takzvaný spike protein, čili kousek té, toho virového obalu. Koronaviru. To znamená, ten AstraZeneca virus je vlastně udělaný uměle tak, aby částečně tedy měl složky toho adenoviru, který byl použit a a jeden gen byl vlastně vyměněn za ten tzv. spike protein, ten S-protein koronaviru. Tenhle ten adenovirus, tenhle uměle vytvořený adenovirus ve vakcíně se nemnoží v lidských buňkách, potřebuje na to speciální buňky, aby se množil, v lidských buňkách běžných se nemnoží, ale vnese vlastně, podobně jako u těch mRNA vakcín, vnese ten gen tady ve formě DNA do buňky, ten gen se dostane do buněčného jádra a z něho je potom je vytvářena vlastně ta RNA, ze které se potom vytváří ten S-protein, Proti kterému se vytvoří imunitní, imunitní odpověď. A o tom už jsem mluvil v jiném, v jiném videu, jak tohle, jak tohle funguje. AstraZeneca byla testována zhruba na 15 000 lidech, ta je její účinnost. Ten protokol testování byl trošku komplikovaný, protože část lidí dostala ne, ten, ne to normální dávkovací schéma, ale část lidí dostala z nějakého důvodu, není úplně jasné z jakého, dostala první dávku poloviční, to znamená, že dostala poloviční dávku a pak celou dávku, zatímco zbytek toho souboru dostal dvě plné dávky, což trošičku komplikuje potom vyjádření té účinnosti, jak se teď pokusím ukázat. Pokud vezmeme celou tu skupinu, těch zhruba 15 tisíc lidí, z nich polovina dostala placebo, polovina dostala, dostala tu opravdu vakcínu a pak se srovnávaly počty nakažených mezi nimi, tak v tomto srovnání celkovém účinnost té AstraZeneca vakcíny je 73 a ten interval spolehlivosti, o kterém jsem mluvil, ten 95% interval spolehlivosti se pohybuje mezi 55 a 84 Takže vidíte, že i ten středový odhad je poměrně výrazně nižší, ta pravděpodobnost to snížení pravděpodobnosti onemocnění je nižší než u těch mRNA vakcín, tam jsme říkali 94 95 Tady je to zhruba 73 A v případě, že se člověk podívá Jenom na tu skupinu, která dostala opravdu to správné dávkování, to znamená standardní dávku a standardní dávku, ne tu poloviční dávku, tak tam ta účinnost je ještě o něco nižší a je to zhruba 62%. Přičemž 95% interval spolehlivosti je tady mezi 39 a 76%. Takže někde tady v tomto rozmezí se bude pohybovat ta reálná účinnost této vakcíny. To, co je zajímavé, tak u té skupiny, která z nějakého důvodu dostala poloviční dávku nejdřív a potom tu plnou dávku, tam ta účinnost se pohybuje kolem 90%. Myslím si, že není úplně jasné proč, taky ta skupina byla relativně menší než, než zbytek. A myslím si, že v tuhle chvíli to můžeme nechat stranou, protože pro tu registraci velmi pravděpodobně AstraZeneca pro registraci v Evropské unii požádá o to očkovací schéma plná dávka plná dávka, takže to je to, co by nás v tuhle chvíli mělo zajímat. Um, u všech těch studií se částečně sledovalo, jaká je účinnost těch vakcín v populaci pacientů nebo příjemců vakcíny starších 65 let nebo ještě starších. Tam v těch laboratorních parametrech se zdálo, že účinnost je o malinko nižší, nebo spíše ta schopnost vyvolat imunitní reakce je o malinko nižší u starších lidí, nežli u mladších lidí. Co se týče té klinické účinnosti, to znamená opravdu možnosti možnosti zabránit onemocnění, tam se nezdá, že by byly výraznější odchylky v té starší populaci, ale ty počty starších lidí v, v těch testovaných skupinách byly poměrně malé, takže ta čísla nejsou úplně, úplně spolehlivá v tuhle chvíli. Poslední věc, která se chci dotknout, je účinnost po první dávce. To je něco, o čem se teď poměrně hodně mluví ty samotné studie, ve kterých se vakcíny testovaly, tak se na účinnost po první dávce příliš nezaměřovaly, protože je spíše zajímala ta účinnost až po té druhé dávce, čili po skončení toho celého očkovacího schématu. Nicméně, když se zpětně potom podívali všechny ty, ty, výrobci, když se zpětně podívali na data, která měla k dispozici, které měly k dispozici, tak se pokusili vypočítat, jaká ta účinnost po první dávce je. To, co je možná nebo zajímavé, je, že u většiny těch vakcín už po první dávce, byť ne hned po první dávce, nastupuje poměrně vysoká účinnost a poměrně vysoká ochrana. Asi nejlépe spočítané to mají od firmy Moderna. Tam zjistili, že 14 dní po první dávce, to znamená dva týdny po té první dávce, a připomenu, druhá dávka se dává po čtyřech týdnech standardně, tak 14 dní po první dávce už ta ochrana je kolem 92 Interval spolehlivosti je tady 68 až 99, ten 95 takže ta ochrana je slušná, ale ten interval spolehlivosti je poměrně široký, protože počet lidí, kteří vlastně v téhle skupině onemocněli, byl, byl poměrně malý. Když vezmeme interval od první dávky, po 14 dní po první dávce, to znamená první 14 dní po první dávce, tak tam ta celková ochrana je kolem 50 u vakcíny od firmy Moderna. Ten interval spolehlivosti je tam velice široký, jsou to velice nejistá čísla, ale zdá se, že nějaká ochrana tam je. Když bychom vzali celý ten interval po první dávce, který sledovali, což u některých pacientů bylo až 108 dní po první dávce, tak tam ta celková ochrana je zhruba 80%. To znamená, když se podíváme na od začátku až po jako konec toho sledování první dávky, tak je tam ochrana asi 80%. To je vlastně, dalo by se říct, kombinace nějaká těch čísel 50% a 92%. Pfizer vydal později ta svoje čísla pro první dávku. Tam se po 15 dnech, to znamená zase 2 týdny, 15 dnů od první dávky a později, se ta ochrana pohybuje kolem 89 čili už se blíží v podstatě té dvoudávkové ochraně. Ten interval spolehlivosti jsem nenašel, takže to nevím, ale to jen ten středový odhad je 89 ale když se podíváme na celé to období mezi první a druhou dávkou, to znamená hned po podání první dávky až po podání druhé dávky, tak tam ta ochrana je jenom 52%. Ale je potřeba si uvědomit, že když měříme ochranu hned od toho dne, kdy byla injekce podána, tak se nám tam například objeví lidi, kteří už byli infikováni ve chvíli, kdy dostali tu dávku, akorát o tom nevěděli, potkali se třeba den nebo dva předtím s někým, kdo ten, kdo ten virus měl a nakazili se. A onemocněli až po podání té první dávky. To znamená, tihle lidi budou započítáni do té celkové účinnosti, ale reálně ta vakcína ještě nemohla na ně žádným způsobem zapůsobit. Proto si myslím, že by jsou to důležitá čísla, to celkové, celková účinnost po první dávce, ale relevantnější pro tu reálnou účinnost jsou ta čísla, řekněme, 14 dní nebo 15 dní po podání první dávky. U vakcíny AstraZeneca, oxfordské vakcíny, to je ta založená na adenoviru, na DNA viru, tak tam ta účinnost po první dávce je 73 ale pozor, tohle je účinnost 22 dnů a později po podání první dávky. To znamená, oni neměřili účinnost od první dávky až do druhé dávky ale začali vlastně sledovat tu účinnost až 22 dnů po první dávce. Čili je to něco ekvivalentního jako té moderní a Pfizeru, když jsem mluvil o, o, tom, že to měříme od 15. nebo 14. dne. Tak AstraZeneca to měřili od 22. dne a tam ta účinnost je 73%. Ehm. Krás zhruba odpovídá té účinnosti vakcíny celkově. To znamená, u všech tří vakcín by se dalo říct, že ta účinnost po první dávce se velmi blíží účinnosti e, po tom potom celkovém e, o, očkovacím schématu, čili po obou dávkách. To, co bohužel ale nevíme, a to je ten důvod, proč se většina států brání tomu začít podávat jenom jednu dávku a odkládat tu druhou dávku, protože neexistují vůbec žádná data o tom, jak dlouho tahle ta ochrana po první dávce reálně trvá. Protože je teoreticky představitelné, že trvá třeba jenom měsíc a pak prudce poklesne dolů a že ta ochrana potom uh, už třeba není vůbec žádná a lidé by se mohli nakazit. To v tuhle chvíli nikdo úplně přesně neví. To, že by ta ochrana průce klesla dolů, je spíše nepravděpodobné ve srovnání s těmi ostatními vakcínami, ale prostě data nejsou a vyhnout se té druhé dávce nebo ji extrémně posunovat mimo to, co, co výrobci e, doporučují, e, je v tuhle chvíli risk a nikdo úplně přesně neví, jestli tenhle ten risk vyjde nebo nevíde. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi zavináč a já se pokusím to video natočit.